OK, pokračujeme. Mám takovou matnou vzpomínku, že tohle to vůbec nikam nevede. Ale... Tak, no, necháme se překvapit. Třeba tady někdo zbudoval nějakou novou průchozí cestu. Třeba mravenci nebo někdo. Někdo pracovitej. Ne jak já. Se jenom vozím. No. Zkusit se má všechno. Ne. To je nechutný. Zrcátko K.O. Ne, počkej, tady byla... Jo, tady je člověče... I když tady se to zrcátko... No, tady ho o něj přijdu. Tady je totiž taková jakoby cyklotrasa, kterou jsem minulý rok tady si našel. Byl nějaký závod, oni to tady vyklestili, udělali tady, naznačili značkama. Hele, to chce stupačky, no. Já říkám, tohle je fakt jako cyklo, jo? To jako Transalp. Transalp na tohle to fakt není stavěný svojí macatostí. Já na to taky stavěný jsem svojí bídnou schopností ovládat tento motocykl, tento a jakýkoliv jiný. Nechce se mi to tady vůbec rozjíždět, protože projíždíš tímhle nesmyslem, rozumíš? No, tak takhle zarostlý to teda fakt nebylo. Těším se, až budu počítat klíšťata, jestli trumfnu svůj rekord, který jsou 4 na jedné noze. No, a to je ta věc, prostě tady je ta šipka doprava, rozumíš? Ale teď jsem na takovém místě, že odsud, když někam odjedu, odsud, když vyjedu, tak cesta už je nenávratná. Směr je daný, takže... Co tady čeká člověka? Pole. No, ale třeba tohle bude ještě horší, takže... Aha. Větev. Do oka přesně půjde. Brýle mám stále sundané. No. Píchací věc. Au. Další píchací věc. Myslím si, že... No jo, to je nádhera, člověče. Good stuff. No dobrá, no, tak jeden tudy, ale... si něco roztrhnu. Budu naštvaný. Vypíchnuté oko. Skrčit. Wow, tam byl šuter. No, ten jsem naštěstí minul, hele. Krása. Pan pták. Jde do mě. On si povídá s někým. Nádherný zvuk. Co tady je? Musíme se jim přiblížit. Tu jo. Wow, kdo to zhodil? Sleduj toho chudáka. Nic, my musíme zpátky na naši stezku zelenou. Green track. No, on tě kudy vedla. Už jsme udali. Ta šipka. Green track. Jo, kde jako? Tady jo. No.
Tak jo. Hodně zásadní etapa. Hele. To je ta cesta, choďte po ní. Jo. Myslím, že tady na tom dalším úseku tak je... Hele, tam kruj v obilí, co? UFO here. Hele, samozřejmě prostě víš co, ty to můžeš obět tudy. Můžeš to obět tudy. Ale prostě nevím to tudy. A tady je prostě hromada šutrů. No, byla před rokem, už jsem si s nima nikdo nehnul. Jo, ale už tady začíná. Kterou ty prostě... Ne, šutru, já už... Jo, tohle. Asi chápu, jakože na kole je to možná v klidu, ale... Pro mě třeba... No, a to je přesně ten centrál, rozumíš? Přijedeš? Přijedeš a bereš to centrále. Jo, jak to chceš. Jak to chceš jako oběc, jinak. Já vím, já tady minulý rok neměl ten centrál. Jediná šance. Možná tudy, kdyby to člověk vzal. Teď nevím, teď fakt nevím, jakoby, co dělám, jo. To se přiznám, že tady jsem... Tady jsem jakoby dost marný. No hele, to by jakoby šlo. Bych si... Když odlehčím zadek, tak se odlehčí ten centrál. A půjde to. Si stoupnu. Ale tak jako... Ale schválně, jako na nějakou, au, tlačí na mě větev ze zadu. Jednu úroveň jsme zdolali, hoši. No. Au, tá něco na hlavu. No, bodáky, hele, druhá, stage 2. Jedu dozadu, ne. A, jsme tam. Je. Yeah. No, tak bys to centrálu, to bylo fakt lehčí minule. Vypadám si jak na nějaký trialce tady. Krásná práce. Člověk se zapotí u tohohle. Tak to jo. Já s těma zvířatama nikdy nevíš prostě. Dostal jsi se na rozcestí svého života. Zvolíš si tu přitažlivou prošlapanou cestičku nebo tady to skalnatý psycho. Aha. No tak to jsem to trochu nahypoval. Myslím, že bude záhodno. Dobrej, madam. Bylo záhodno se někde otočit. Ale když jsem tam tu pravou cestu už pomluvil, tak tam zpátky nemůžu. Ale ne. My si píšeme vlastní pravidla. Oh. Tak teď jsem... Tak ta žena tam stojí. A neví, co se děje. Poněvadž jsem nějak jako přepadl a vzal jsem za plyn. Ne, to taky vede na silnici. Hele, vzal jsem za plyn, absolutně to vymrštilo a šel jsem na dorazy. Zaprášilo se za mnou. Žena si musí myslet, že je po mně. Tyba, nechci po silnici. Ale tady jenom pole všude. A znovu za tebou nebudu, bábičko, neboj se. Tady. Přiznám se, že jedeme na druhou stranu, než jsem chtěl, jo, to zase jako jo. Ne, že by mě zradil vnitřní kompas, ale zrazuje mě cesta. Jelikož ty vede úplně na opačnou stranu. Nic, objedem tady kluky slaměný.
To není hnůj, to nechceš. Když ten vítr, jak se to hejbe všechno. To bude všechno v tom mikrofonu, no, bohužel. Jakoby mám objednaný z Číny různý redukce a nesmysly, takže jako nějaký mikrofon bude, ale zatím, tady bych chtěl být to, zatím není. Takže jsou dvě možnosti, buď jet pomalu, dobře, jsou dvě možnosti, buď jet hodně pomalu, aby nebyl slyšet mikrofon, anebo prostě jenom jezdit, teda vítr, anebo prostě jenom jezdit pomalu, tak jak to dělám. Tam bylo za díry. Jo, tak tohle taky není nic. Tohle taky není úplně výhodný. By to mohlo jako nějak napálit nahoru, ne? Sleduješ to? Jakože tady? Ztracen. Zatím ne. Tady. Taky ne. Nahoru, furt nahoru. Flipinek. No, tak. Okej, okay, tak. To už asi nerozjedem. Támhle o to bych se přesně zasek, rozumíš? Jo, jako sjetý mi tasky E07. Oj, co je to? Tak to jo. Tak to se nepostaví. Sjetý mi tasky E07. A dají tohle to jo, hele. Já jsem spokojený, každý mi říká v obchodě. Nekupuj to prosím tě, nedrží to na mokru, nedá se s tím jezdit, je to levná guma, je to o ničem. Podívej se, co tady s tím prasím. No, lepší dáme. Jo, to mi řekni. Au! Mě fakt. Co to mi zase bylo? Šutr. Za mě to... Větrák valí, no tak nedivím se mu, viď? Víme, že funguje, ne? Ten motá. No. Někdo to taky smaží na nějaký motorce někde. Může bych to vzal zlevo, ne. Vidomane, kde zase jsme? Jo. Au, pecka na doraz. Jo. Tak o tomhle jsem je prostě tenhle druh motorky. To zvládne fakt prostě úplně všechno. Až na projetí tohohle z toho plotu. No, tak nic. Jo, a taky to neumí jezdit dopředu, když tam je neutral. Jsou zatím takový dva postřehy. Co to jako fakt nemá rádo. Vůbec stejný typ Mordoru, který už jsme jeli. Až na tohle, tady jsme. Ne.
Fakt, prosím. Proč jsem si tam nechával ten... Tak teď jsem si tady šlápl do díry a málem jsem ležel. Naštěstí. Tahle motorka je fakt takhle... Dobře jo, není to... Není to jako... Crosska, rozumíš? Nebo endurko. No, dobře. Není to jako prostě nějaká... Je to cesta nebo není? Stojanek? Stoj. Není to nějaká prostě 100 kg, 150 kg motorka? Nebo 100 kg? Ale prostě není to 300 kg GSO. Jo, to nic není. Se kterým... Ale to si vyfotím. Úhel. Dakar. Tam jsem taky nebyl. Kč. Není to prostě 300 kg mastodon, tyjo, ze který prostě když takhle přepadneš v díře, dáš tam nohu. Jednak to neudržíš. Ještě ti to spadne na nohu a zlomí ti to kotník. Takže... Fů, ne. To tady vysemením tu trávu pod sebou všechnu. Ne. Nedá se svít. Jo, zpátečka. Kudy jako? Brrrr. Au. Co jsem říkal, jo. Nezlomí ti to nohu, a to chceš. Představ si, že takhle taháš. No. Tady taháš 300 kg motorku. Prostě, to je nesmysl. Nic, hele. Já jdu najít cestu dom. A tímhle se loučím. Čau.